Bystrá a zvídavá Geréza Lucie je opět matkou. V pražské zoologické zahradě se jí narodilo už 10. mládě. Narodilo se v noci z úterka na středu, jelikož kolega našel to mládě čerstvě narozené ve středu ráno při ranní kontrole a krmení. Mládě už bylo jakž tak očištěné, ale je z toho evidentní, že tuto noc se narodilo. Momentálně je to mládě úplně bílé, má lehce kudrnatou srst, vypadá jako taková malá ovečka, s tím, že má ještě růžový obličej. Pomalu se začne přebarvovat, asi tak ve stáří 3 týdnů. Mládě se zatím samostatně nepohybuje, má jen úchopový reflex, drží se tak povětšinou na některé z dospělých geréz. Ty gerézy už den porodu si to mládě půjčují, nebo ta matka ho půjčuje ostatním členům skupiny, které ty zvířata, sourozenci třeba sourozencům, nebo i té dospělé samici druhé, která zde je, té lomele, ho půjčují a ty se podílí na jeho výchově. Nově narozené mládě ale není jediným mládětem v expozici. To mládě se narodilo v prosinci, samici lomele. Minulý týden na zahajování sezóny bylo slavnostně pokřtěno, jmenuje se Lopy a návštěvníci ho můžou vidět ve skupině, jak už dovádí, už se sourozenci běhá, hraje si s nimi, leze na stromy, takže to je aktivní mládě, které se momentálně přebaruje. Geréza pláštíková je starosvětský primát, který obývá tropickou Afriku. Žije ve větších skupinkách a jako většina zvířat se dostává do rizika ohrožení z důvodu lovení a kácení pralesů. Lukáš Kubat, Televize Praha.